Ahoj, je tady ještě jedna věc, kterou já bych chtěla říct. Já jsem nedávno udělala video o, jak se to jmenovalo, jak si nejlépe udržet lak na nechtech, nebo tak nějak. A ukazovala jsem tam produkty, které prostě já používám, které já mám. A prostě říkala jsem tam o nich něco. A někteří lidi se tam do mě naváželi v komentech, jakože se s tím vychloubám a že proč nepoužívám prostě kosmetiku Essence, nebo proč používám tak drahé věci. Za prvé, já ani nevím, co to je Essence, já jsem to v životě neslyšela až do té doby, než to prostě zmínili, proč to nepoužívám. Jo, je prostě, já žiju v Anglii, tady se takové věci neprodávají, takže pardon, že nepoužívám nějaký Essence. Jo, já nevím, co to je, já jsem musela jít na internet, abych se podívala, co to je vůbec za kosmetiku. A asi se to prodává někde v Česku, no tak, ježišmarja, já prostě nechápu, proč se na ty videa teda díváte. Já ty lidi, kteří jsou přihlášeni k mému odběru, určitě ví, že já jsem prostě člověk, který používá drahou kosmetiku, protože pro mě, já mám radši kvalitu, než prostě kvantitu, jo. Já si radši našetřím peníze na to, abych si mohla koupit kvalitní make-up, protože opravdu v tom je rozdíl. Jo, jestli používáte jenom ten make-up prostě z drogerky, takový ten levnější, tak samozřejmě vám to nepřijde, jenže jakmile si jednou koupíte prostě nějaký dražší make-up, tak opravdu si všimnete, že je tam kvalitní rozdíl. Není to jenom rozdíl v penězích, jo, že jako máte drahý make-up, no máte nějaký designer. Jo, je to opravdu ta kvalita. A proto já si kupuju tak drahou kosmetiku, protože já mám radši kvalitu. Jo, to stejný prostě s oblečením. Jo, já než abych si prostě koupila hromadu hader od nějakého ťamana, jo, tak si prostě, který se mě stejně rozpadnou za chvíli, tak já si radši našetřím peníze a koupím si to dražší oblečení, které vím, že je pěknější. Jo, já vím, že já se nemůžu tady zavděčit všem na YouTube, že jo, vždycky se do mě budou lidi navážet za to, co říkám, za to, jaká jsem, za to, že jsou trochu šílená, ježíš, no a co, prostě každý jsme nějakej a nemyslím si jako, že jenom proto, že díky YouTube je to anonymní ty komenty jakoby. Takže se můžete do člověka navážet a říkat mu hnusné věci, jakože ty jsi hloupoučka, jo, nebo jsi blbá, děláš to špatně a já bych to udělal tak a jinak. Já vám ukazuju, jak já to dělám. Samozřejmě můžete si to dělat, jak chcete, můžete si používat, jakou kosmetiku chcete. Já prostě nemám levnou kosmetiku, já nekupuju kosmetiku z drogerky už asi 3 roky a já prostě nemůžu dělat videa s levnou kosmetikou, když ji nemám. Jako, chápete to, jo? Já to nemám a ani to nehodlám kupovat. Já prostě mám, co mám a když se vám to nelíbí, je plno holek na YouTube, co dělají česká videa tam s nějakou kosmetikou Essence. Tak se běžte dívat na ty jejich videa. Jo, já tady to nemám zapotřebí, já se vám snažím něco ukázat. A i když dělám třeba recenzi na něco, já se s tím nechlubím, já nemám důvod se s tím chlubit. Jo, já vám prostě chci akorát ukázat, co je z té drahé kosmetiky dobrý a co ne. A co se mi třeba na něčem líbí a tak. Abyste vy věděli, jestli si to třeba máte koupit, jako jestli přemýšlíte o tom, že si třeba zainvestujete do nějakého lepšího make-upu, nebo tak, tak když se podíváte na to moje video, tak já vám prostě říkám moje zážitky s tím, kolik to stojí, jaký to je, na jakou je to třeba pleť a víceméně se vám snažím pomoct, abyste nedali hromadu peněz do kosmetiky nebo do nějakého produktu, u kterého zjistíte, že třeba stojí za prd. Protože mně se to tak několikrát stalo. Já, než si tu drahou kosmetiku koupím, já jdu napřed na internet, já si o tom udělám výzkum, já si přečtu hromadu recenzí, jo, prostě co lidi si o tom myslí, jak jim se to líbí, a teprve pak si to jdu koupit. Já taky nemám tolik peněz, abych prostě šla do obchodu a
nakoupila si tam hromadu věcí. Jo. Jako, já nejsem boháč, já ještě nemám ani pořádnou práci, já jsem student. Jo, takže prostě já si o tom udělám výzkum a pak, když zjistím, co je dobrý, tak si to jdu vyzkoušet do obchodu a pak si to koupím. Buď v obchodě, anebo na internetu, kde je to levnější. Jo, takže jako, sorry, ale jestli se vám to nelíbí, tak se na ty moje videa nedívejte. Jako já se tady nesnažím vám nic vnucovat. Já vám prostě ukazuju to, co mám a jak já to dělám, jak já se líčím. Když si prostě chcete líčit jinak, tak si vyměňte ty barvy. Nebo nemusíte používat MAC stín, jak mám já. Vždyť je tolik produktů, tolik značek, u kterých to můžete mít prostě, si to můžete vyměnit. Takže když já používám tmavě hnědou MAC, tak vy si můžete třeba použít tmavě hnědou L'Oreal. Prostě to, co máte. Jo, ježiš, já vám tady neříkám, musíte si tady to všechno nakoupit, to, co mám já, a musíte používat všechno to, co mám já. Nemusíte. Každý má prostě jiné věci. Já když se dívám na YouTube na videa, jak se lidi malujou třeba, já taky použiju to, co mám. A nerejpu do nich, jakože já bych to udělala jinak. Když si to chcete udělat jinak, tak si to udělejte jinak. Jo? Já prostě ukazuju tak, jak já se maluju. Takže to mně přijde takový jako docela hnusný, jo, od lidí vlastně, že já se vám snažím něco vysvětlit a jo, prostě mě tam píšou, jakože já bych to udělala jinak, jo, a že já se urážím. Jistě, že se urážím, když do mě prostě lidi rejpou, jo, jakože já bych si dala černou tušku a ne hnědou. Jako, sorry, ale s tím já se fakt budu s tím člověkem o tom hádat, protože to je YouTube, jo, máš tam prostě milion videí, ze kterých si můžeš vybrat. A když se zrovna díváš na to moje, tak prostě tak se líčím já. Jo, já už nevím, jak jinak to mám vysvětlit. Takže to jsem takhle chtěla prostě říct a objasnit. A jinak vám moc děkuji, že se díváte na moje videa, že odbíráte. A moc vám děkuji, že píšete moc pěkný komenty. Mě to vždycky potěší, že jo. Akorát mě prostě se nelíbí takový ty komenty, jako kde jsou lidi hnusní a úplně do vás tak rejpou, jo. Prostě já nejsem člověk, který si do sebe nechá si do věcí kecat. Jo, já se s tím člověkem klidně budu o tom hádat, mě to jedno. Jo, takže to jsem tak chtěla říct.